ráno, máme pondělí, 8 hodin a jdeme na snídani. Po včerejší zábavě u muziky, co jsme asi netočili, jdeme se nasnídat vydatně a dneska má Ilonka v plánu, že bude aj cvičit. Posilování a protahování. Takže nakonec jako je to do jisté míry dovolená s aerobikem, částečně. Ale ne tak, jak každý roky. Takový zpestření pro lidi. Dobrovolně. Já jsem si tady nabral snídaní, tradiční vajíčka, brambory a ten jejich oblíbený sýr, já to mám takhle rád. Na to, to už je druhý kolo, to si dáváme. První jsme hladově zvládli dokumentovat a máme tady takhle krásný výhled do zátoky. Takže dobrou chuť. Najdeme se a budeme se koupat. Jdeme se tady kousíček projít po snídaní. To je všechno pomalinku probouzí. A zase máme krásný den. Ani mráčku. Ani mráčku. Jeden den 140 Kč, tady je telehátka. To už není součástí rezortu. Taky přidružený. Takhle cestička až do města. No to je ta spodní cesta. No tady je ta restaurace ze spodu. No i máme tu restauraci vlastně nahoře. Teraz. Podíváme se, co tady vrátí. To jsou ceny jídel, 80, 90. Nějaký salát, 85. Tak jsme po snídaní a jdeme se domluvit na tenis. Když se ti líbí na snídaně? Dneska měli polentu, konečně. Bylo to super. Tak se vracíme na pokoj, že jsme se domluvili na 9.30, že můžeme jít hrát, tak to bude moc super. Chceme nachystat. Tak už jsme tady, už jsme aj na kurtu, který nám dali. Máme pálky, míčky a jdeme hrát. Už jsme dohráli tenis a já jsem ještě šla něco udělat na pokoj, si vzít věci. Lucka už je u bazénu, tak jdu za nima. Holky se rozhodly, že dneska budou cvičit aerobik nebo takový posilování, takže udělali si tady chvilíčku a šli si zacvičit. Tady se maká. Třetí osmička, jedem. Rychlejte, už to nebudu. A čtvrtá osmička. Dáme na nul. A přešlápne. A nezastavujeme. Máme spoždění. Takže holky makají. A dneska je zase krásný den. Vyšlo zase počasí. Tady nám ještě neotevřeli stánek. Se svačinou. Takže takhle tady fungujeme, všichni přijeli, dneska by měla najít ještě jedna rodina. Ale jinak všechno v pohodě. Půjdeme si skočit z mola. Ano, Lucinko, jsi s náma? Ne, já na oběd. Jdete na oběd, my si jdeme skočit. Míša telefonuje, ten takže se nikdy nedostaneme. Ten dlouho nejeli. Volá klientka, tam mám žel.
takový lidi jezdí s náma, no. Takže co nadělám? Je nádherně. Kolik to bude? Voda teplá, sluníčko svítí. A nefouká dneska. Nefouká, no. Prosím pěkně. Děkuji pěkně. Tak jsme se dneska pěkně všechny vykoupali, zablblí, vyskákali a jdeme se teďka zkrášlit na pokoj a půjdeme na večeři. Nějakých 6:45 je krásný teplo. Neskutečně teplo. Takže super, všem doporučujeme, jezděte na dovolenou v červnu, moře už je teplý a prodloužíte si náramně léto. Tak jsme se hodili do krásy a jdeme na večeři. Dneska už tam tradičně jsou, nám to vždycky díl trvá. Vlastně nestíháme. Vlastně nestíháme. A je krásný vlahý večer, to je fantastický, tak jsem si to přál a tak to je. Tak co si dáme dobrýho dneska, uvidíme, co tam bude za specialitu. Něco jako Fernet český. Tak jdem se poprvé projít do města zabraný hotelovýho rezortu. Jsem taky se podívali někam dál. Nebyl na to čas. A první stánek a holky hned zastavují. Dnešní rok je nová speciální hračka. Jaká? Hadice. Otka je z ní úplně unešená. To měl i včera. Počkejte na mě, prosím, já to musím zatímovat. Tak to si můžeš koupit takovou tu hadici na odpad. Nebo nějaký brčko. Dvě Eliška. Takže uděláme krátkou procházku tady městečkem. Uvidíme, co se změnilo za letošek. A tady začínají stánečky před branami městečka. To stejné tady mají. No zmrzlinka, já jsem letos ještě neměl zmrzlinku. Já jsem si taky ještě nedávala, to je pravda. Kolik stojí letos zmrzlina? Aha. Nový barák, ale pro mě je strašně daleko od vody, protože musíš přejít silnici a tady je pláž, nebo není tady pláž? Já tady jsou skoro do vody, tak tady je pláž. Jo, tady je pláž, dívej. Takže pláž tady je. Sice je to docela blízko trajektu. Ale pěkná pláž, to zrovna přijíždí trajekt. Moře čistý, krásný.
Mazevšany. A teďka dělají povinné foto tady v přístavu. Tak ještě ruku na břicho druhou. A Vítek. Jadro línie. Volno přijel trajekt. Blížíme se tady do malého přístavu. To je malá loďka, ne? No. Do centra města. A tady je takový krásný malý přístav. A vidíte, že sezóna teprve začíná. Je začátek června. Takže lidi úplně na pohodu. Vzali kavárničky. Odpůjčky. Já jsem prošli město, vracíme se na hotel a uděláme si večerní pohodu u baru a u muziky. Tak dneska je úterý a my jdeme na snídani. Už je trochu později, 8 hodin, my vždycky chodíme jako o 7:30, když začíná snídaně, ale to nevadí, protože jsme šli včera spát později. Každý nabrali z ní na ní, mají dnes to bagel, takže si máme bagel. Jo, taky bagel. Já jsem jediná chtěla na sladkou snídaní, až na to speciálu, ale to říká. Já mám taky tady něco sladkého. Ale... Dobrou chuť všem, přátelé. Děkujeme. Už máme po snídaní, dneska trošku fouká, takže dronem lítat nebudem. Ilonka jdou na cvičení. A my se jdeme koupat. Holky, jdete na tenis nebo ne? Budou cvičit dneska, ještě třeba můžeme jít po obědě. Po obědě. Furt se jí, ale lehká. Lehký porce ochutnáváme jenom. Tak jsem se namazal. A půjdu se podívat k moři. Dneska fouká. Musím počkat, až chvilku zaschnou krémečky. A abych se mohl koupat. Ale dneska jsou vlny a budu se určitě podívat na tu druhou část moře. Tahle, která bývá klidná, tak je to... Konečně je to moře. Takže není to monotónní, že by prostě jenom pražilo slunko. Dneska je to fakt jako moře. To v Chorvatsku nebývá zvykem. Fučák, ale je teplo. Musíme ještě 5 minut, než mě zaschne krém. Holky se chystají, všichni se probouzejí, všechno je v pohodě. Takže my to máme tak, že neležíme přímo na pláži, tak jak tady lidi. Ale jsme tady vlastně v rezortu v téhle části, kde je ten altánek. A tam je bar samozřejmě. Chodíme se koupat sem, nebo na druhou stranu, tam, kde je molo. Skvělý, takže... Přátelé, tak toto je Chorvatsko, no. Už to není jenom jako... Někdo má představu o Chorvatsku jinou, že to jsou jenom apartmány a... A úroveň žádná, ba naopak. Gastronomická úroveň je na maximální úrovni. Umijou to. Strašně se posouvají, tak jak před 5 rukama nikde nefungovala Wi-Fi, teď funguje všude. Všude Wi-Fi. Takže počkám na holky a půjdu do vody. Ilona bude mít cvičení, dneska na jiném místě než včera. Snad tam nebude extrémně foukat, je to na druhé části, kde je víc vítr. A tady, když to projdu odsaď, kousek k jednomu bazénu.
všude jsou takový rostlinky pěkně tady. Květiny, stromy. Tady zase tady už nefouká třeba vůbec. Je. Takže rezort je rozsáhlej a v podstatě dá se tady tak jenom chodit. Procházíte si takovým svým vlastním městem. A tady máme naši cvičící skupinku. Rozhýbáváme kyčleho, dáme trošku jiný pozice, aby se tady nepadali, čleho jsme trošku plavali, takže dneska nám je odlehčenější verze. Takže kolena chytíme a houpeme v kyčlu. Pustěte se. Přicházím na druhou část našeho rezortu, kde jsou vlny. Odlitnou nám klobouky, takže to musíme, tak na to máme boty. Si to pomůže? Jo. Ale doufám, že nebudem hledat klobouk. Tak jsem se vykoupal. Zaskákali jsme. Akorát jsem je vzal obal na kameru, takže příště a budeme se podívat, co dělají naši lidi na druhé straně tady. Takže rezort je obrovský, tady všude všelijaký partičky cvičí, různě parku, takže kdo chce prožít aktivní dovolenou, tak v rámci hotelu. Jsou tady různý takové stretchingy v různých hajkách. Každý si užívá ten svůj styl. Tady kluci hrají ping-pong. A nebo prostě lidi jen tak sedí a odpočívají. Jdeme průbnout druhý moře tady. Máme otevřenou branku. To bude jako aerobik. Tak budeme zase sportovat. Tady se furt sportuje. A probneme tyhle vlny. A Ilona jako profesionál v čepicích a v koupacích, v koupacím úboru, protože se nesmí opalovat, tak musí být takhle oblečená. Taky tam skočím. Vykoupaní, parádička vlny dneska. A dáme nějaký drink. Pohodička, jdeme se tady projít, obejdeme si tady tu zátoku, co je před náma. Je tady takový chodníček podél celého moře, kde na výběžku je místní hřbitov, na ten nepůjdeme, ale je tam cestička okolo, takže to si projdeme. A musíme udělat nějaké fotografie domů. A sezona se pomaličku rozjíždí. Tady další hřiště, to bych chtěl. Takže každý si tady najde nějakou zábavu. Masáže na každém rohu. A přesílko pro obry. Tam asi nesedej, to je jenom jako... Imič. Je takový krásný výhled na městečko, zrovna výjíždí jadrolínia. No je nám tady krásně, všichni jsou spokojení, to je hlavní věc, protože je to pro nás dovolená, ale samozřejmě je to pro nás práce. A máme z toho radost, nebo aspoň já. Já taky. Že není žádný problém.
Takže tak, jak jsou jednou za rok Vánoce, tak je jednou za rok tahle hromadná dovolená, kde v podstatě je specifická tím, že se skoro všichni znají, anebo se časem jakoby seznámí celý ten zájezd těch lidí, komunikují ti lidi spolu, pokud chtějí, pokud nechtějí, tak samozřejmě jsou v izolaci, ale v tom je ta zábava, v tom je ta dovolená výjimečná. Že vlastně ti lidi tady nejsou jakoby osamocení. A v podstatě jediní Češi, co tady jsou v celém tým rezortu, tak jsou vlastně naši lidi, přes nás. Lidi Češi nejezdí. Máme vlastně takový jako privilegium, že Češi jezdí jenom s námi. A tady Zítka za Zítkou jede jadrolině. A si tady tak procházíme okolo vlastně Zbytova, tady na tým výběžku toho ostrova je Zbytov. A vedu tady takováhle kestička, branka, asi pravděpodobně na hřbitov. A tady je prostě taková cesta, kde jsou kameny, není to jakoby pláž. Když tady pán, prostě nějaký nudista se tady koupe, aby to bylo samocený sám. No a tady dál vlastně, když to projdeme, tak už se napojíme vlastně na tu další pláž, kde je to molo, tam chodíme skákat. Takže jsme si tady takhle hezky prošli. Každý si tady najde to svý zákoutí. Chce být sám, nerušený od lidí, tak může jít třeba sem. A nebo jít úplně tam dozadu, směrem k dalšímu městu, což je ten, jak se jmenuje, Situán. Jsou další a další pláže. Takže za tímhle rezortem jsou samozřejmě tady spousta apartmánů ještě dál. Jo? A tady jsme se napojili na náš rezort. A tady Honda, to je NCčko, ne? No. Jo, NC 750X a v modré barvě, to jsme nevím. To je ta novější. Už to má pěkně světý, tu pneumatiku. Jo, takže na motorce by to bylo tady super. Samozřejmě dal by se projet celý ostrov, z druhé strany je Bol, Zlatý rad, kde jsme byli už dvakrát. Ale když jsme na téhle dovolené, takže my nikam takhle na výlety nejezdíme. Není to potřeba. Psychicky si užíváme komunikování s lidima. A teď se vrátíme tam k nám. Kolik je hodin? Nevím, nemám hodinky. Kdybychom šli třeba na oběd. Už? Půl druhé možná. A tady další bazén. S barem. Oblečení a jdeme na oběd. Hej, to je vole samej kurva. Hej, rodinka. Co nemá nejspokojenější klienti, to je letošní dovolené. No, ne to. Tady máme další spokojení klienti, po obědě, rozjímají. Skupinky. Tak a co si dáme dneska dobrého na oběd? Dobrou chuť. To je švěřené, je nějaký jiný zase. Specialita, takový masový lízátko. Takže vybere si opravdu každý. Tak, teď jsme se domluvili, že si půjdeme zastřílet lukem. Animátorama, takže bude zábava. Kde se začíná? Čekáme tady je animátor. Kde je animátor? Tam? Jedem za ním. No, teď je celý tady průvod lidí, jde na střelbu lukem. Ten zajíc může vyskočit nebo nečekaně z křoví. Teď jsme dorazili na střelnici.
A bude se střílet tady. Aha, já stojím asi pod palíš. Tady jsem vyfasoval na oblek na ruku. Neber to. Když tady mají nějaký menší tady. Vybereme luk. To není menší, to je jedna. Mám to jenom já a Jana. No a už ty další lidi si to vyřadí. To jsou šipky, to ten meš? Když ti dojdou šipy a teďka uvidíš, že cíl není zasažen, tak po něm hodíš tu šipky. Šipka poslední záchrany, přesně. Ne, have two colors, different color facing you, in between the folders, yep, three fingers under, pulling straight back, so elbow goes back, not up, not down, not like this, nope, straight back, string should touch your cheek, so end of the arrow in eye level, yeah, when you're pulling, that's it basically, you pull. Střílíme společně. Ne, ne, ne. Rovně. Tak. Až k boku. Technika na hodno, to je dobrá. Do černýho, dobrý. Paráda. When you aim it here. Až úplně na voko, na voko. Tu jde si prejvat, tu jde si prejvat. Proč? No to je pravda. Vždycky prejvat si to půlení, to bude už zpět. Ježiškom, to střip. Dobro. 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 Hej, dobrý. Volně, no, jo, máš. Už je modré, že? No. No. A teď bude červená. Ne, teď bude žlutý, teď bude žlutá. Může červená sát. Ty vole, to máš žlutá, dobrý. Na oko, na oko, na laláka dole. Ne to. Mám krátky šipy. Krátky šipy. Vlohy ruce. Dobré. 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 Jste chtěli šip naším, ne? Čili prstenně. No, teď si pro ně běž, ale víš. A běž, pojď. Víš, jak máš tři let, jo? Je to krátké, je potřeba nevší, když šip. Here you go. Tak můžeme, jo? Bože, prosím, můžeš, jo? Mí poučíš. Desky. Oj. Málo výše, málo výše. Hezký, no tak to je. Willem Fell. Robin Hood. Robin Hood. A teď, vole, roští bude šíp, jo? Jo, jo, to se těšíme, co bude. No, skoro. Ale dobrý, dobrý, dobrý. To je jedno, ne, ty roští. Hej. O, dobrý. Ještě je, vole. Pick up. Pick up. Podrží, Alex, kde běží, běž, Luci, ne. To mám za sebou. To ne, to stačí. Ještě víc. Dobrý. On má stačnou pánu, takže to stačí k lidu kůpě. To je těžký, tyjo. No a takhle. Takový ticho, ano, ticho. Segra. Pořádně to natáhní. Pořád, do žlutýho. Pít, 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 pít. Nemusí hodně. Zatáhni břicho aj trošku. Vidíš, tak se třepe, jak se třepou lakáči. Kůhle mi doletěla. Kůhle mi doletěla. No, letěla jsem si chce. Co to hodně letě? Koukou to máš na ten šíp? Já to budu mít ještě hoře, já to netrpím. Koukou. A tebe to je pěkně. No, dobrý. Jož, trošku víš, trošku víš, trošku víš. Jož, jož. Jož. Nechcet s tím. Jožíš, počkej. Pustí, pustí. Holuba. Jabrý. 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 A on úplně. No, tak víš. Ale by totiž zobáčit, aby tam není. Jo, jo, jo. Jo, jo. Kaput. No, kaput. Ne, kaput. Three fingers.
No, ale? Ale kde to je? Ne, tak prostě má střelnou nějakou. Musíš vůle takhle na trávu, to nemusí. Jo, počkej, on vyšel na ten červený, jo, dobrý, tak bratre, fatu. Vítku, ano? Tři prsty. Jo? Tři prsty. Opa! Tři prsty, jo, tři prsty, jak jo, jo. Ale už je lepší. Ale dívej na malýho, jak je, jo? Teď musím být na prstama. Ojej! To mě mám ty... Tak se nás vědět, dámy. Ale ty dva šípy byly úplně super. Ještě jeden. Dobrý, to úplně stačí. Tak, výborně. Tak jsme začali rukem, bylo to super. Jsme naučili. Čerstvíme se na baru a půjdeme do moře. Na máme drinky naše oblíbený a poneseme kamarádům a půjdeme na molo si zaspat. Čiže u nás je taková pohoda, pár lidí, že? Jo, no, to je dobré. Já nemám tam flik takhle. Dobrý to máš. Je to zežraný. Ty to víš? Ne. Wow. Wow. Nezazuj ho! Tebe taky nikdo nezazuje. Luky, pojď, pojď! Jíšo, ty taky? Tak jo, vole. Luky, já jsem taky! Tak pojď, dáme dole. Ale Luky! Ale Luky! Ne, tam za ním, ale je to je málo, víš? Hodíme víš? Proč víš? Tam placátky to je. Víš, že ty prvnou letí s tebou. Málo. No, ale dobrý. Dobrý, no. Tak to tři měl. Ale dobrý, kamaráde. On to se bojíme, jako. Dívej, strejda. Dobrý! Čekám. Dobrý! Mestří! Ten je úplně ten prst. Stej dálej zase. To by úplně umře. Tak Romane, další kolo. Luky, pojď. Teď já. Halo. To je borec! Dobře, ale jsou dobří jako masakrály. Salto, pojď. Dobrý! Ale Romane, ty jsi trochu nakupnul, ne? Ty jsi vždycky jdeme s sebou. Vykoupaní. Jdeme na večeři. A dneska už mám docela hlad, protože jsem strašně málo jedl. Hodinu jsem čekala, no? Jo, jo. Já jdu stále. Hodinu Ilonka na mě čekala dneska, ale stálo to zase za to. To nevadí, já se ráda počkám. Musí počkat, ten se dočká. Dneska v americkém stylu, to je pěkný. S hranolkama. S krásným výhledem na moře. Ilonka má to stejný, ještě šla pro nějaké pití a děti se chystají. Dobrou chuť. Orla uvidělo, ať orlíčku orle, kde jsou krávy moje, já jsem jich neviděl, jenom jsem jich slyšel, jenom jsem jich slyšel.